Borci doby ledové vás vezmou do Ria, kde poznáte poněkud jiného padoucha. Nigela. Já vím, že nejsem pěkný ptáček, ale dřív jsem býval fakt fešák. Hvězda. Světla. Kamera. Jedem. Byl jsem hezounem a cíle velký měl do kzolíbání. Teď jsem lotr a hnusák a nula. K pohledání. Všechno jsem měl. Jsou TV show. Holky též. Velký jsem byl. Skoro jako věž. A oni mě nahradili ponížený papouškem. Proto jsem tak zlej, proto jsem to, co jsem. Mladý, plný sil. Jeho americký idol. Kdo to o mě tvrdí? Dám vás ogrilovat. Jsem opeřenej drak, zvrhlík a zuban ostrý mám. Jsem zabiják a co? Lepší než patřit k vám. Jsem zkaženej, klidně potrávím i vás. Kašlu na mladý klacky, nesnáším starý racky. To je on. Je tak ošklivá. Jen tak nedám se. Fuj. Nikdy nevzdám se. Nejde mě vyždímat, ani vymáchat. Jsem škola, která školníka už zase má v pase. Všemu brazilskému ptactvu, všem 80 milionům. Slyšte, co dál udělám. Slyšte tu novotu. Teď sklapněte, už dost. Mám solo. Stvůry jak já budou tu. Hele, Tak děsný sny. podpás, hochu. Děsivý, ale podpás. Rio. Začněte se těšit na podívanou ve 3D.